Přeji dobrý den, já vás vítám u dalšího pokračování mé série z Farming Simulator 22 na mapě Terre di Confine. A dneska taková menší změna. Přesídlil jsem na jinou verzi této mapy, upravenou autorem, nebo autorem, no upravenou člověkem, který má přezdívku Milan 82, nebudu vám říkat jeho plné jméno, protože mě k tomu nedal svolení a nemyslím si, že je to vhodný. Každopádně velice děkuji tímto ještě jednou veřejně za úpravu té mapy, protože co udělal je, že tady opravil všechny ty pole, takže já se s tím už nemusím patlat. Když se podíváme na list zakázek, tak vidíte, že už jsou tady ceny úplně jiný, rozlohy polí taky, takže paráda, já už to mám tímhle vyřešený. Přechod na tu novou verzi byl docela v pohodě, čekal jsem větší problémy, ale mám tady v pohodě i tu vinici. A co se stalo od minula? Já jsem, že minule skončil večer, přišel jsem do rána a ono mi uzrálo víno. Já jsem to nečekal, popravdě, myslel jsem, že ještě jeden den to vydrží, protože to nebylo takhle tmavě zelený, ale o jeden ten stupínek níž. Ale ono to prostě do dneška dozrálo, takže proto my začínáme tady v obchodě, protože a jelikož já teda si tady na to nakoupím potřebnou techniku, proto jsem taky přijel tady s Renaultíkem a vozíkem, protože koupím teda dvě přepravky, do kterých mi to víno budem sklízet, jo? Nemůžu to házet rovnou do vleku, to ten mod neumožňuje na tu manuální sklizeň, no a hlavně taky musím koupit ty nůžky, kterýma to budu stříhat, jo? Takže to znamená, teď teda tady musím najít nějakou tu tady hroznou technologie. Tady máme teda za 500 euro ty nůžky vlastně, který budeme používat normálně, jako třeba pilu, prostě takhle máme nástroj. No a k tomu musíme koupit ty přepravky, do kterých se to sklízí. Já koupím dvě, nevím kolik z toho bude, jo, do každý se vejde 1000 litrů, nejsem si jistý, si zaplním celý 2000 litrů, nejspíš ne, protože toho vína zase tolik nemám, ale každopádně uvidíme. Myslím, že víc než jednu to vydá. Jo. Tady máme paleta hroznou houby, ono se tam vejde, aha, takže to já ji budu potřebovat víc asi, anebo to odvést, vysypat. Ono se tam vyjde 50 kilo má asi prázdná a vyjde se tam 550 litrů. Jo. Takže se tam vejde méně, než jsem čekal, myslím, že 1000, ono se tam vejde 550. No nevadí, to je jedno, každopádně platí, co jsem říkal, koupím dvě. Jsou pěkně drahý teda mimochodem, 1000 stojí jedna. Což mě teda trošičku zaskočilo, ale ty ceny jsem neupravoval, takže hold mě to bude stát 2000, proto teda nebudu už kupovat další a hold, pokud ty hroznů bude víc, tak to radši odvezu navíckrát prodat, protože tentokrát minimálně tuto sezónu ještě to nemůžu nějak zpracovávat, nemám kde, nemám žádný vinařství, že bychom z toho dělali víno a asi se obávám, že ani hned tak mít nebudu, jelikož to stojí všechno spoustu peněz, zatím se mi nepovedlo, ale já bych jich tam naložil víc, jo, popravdě. Tak dobře, tak já se na to vykašlu, zavřu tady dvířka a naložím to jenom na ten vozík. Tohle unesu rukou, když to má 50 kg prázdný, plný už asi samozřejmě nepočítám, jo. Ale já nechci kupovat víc, protože jak říkám, každá ta přepravka mě přijde na tisícovku, což jako není zrovna málo pro mě. Tak. A nechceš to tam dát nějak trošku lépe, tak. Takže to tady takhle upoutám. Spíš takhle, tak. To stačí. A možná by se mi sem vešly i tři, jo, ale říkám, to by byla další tisícovka navíc. No a my se teď vydáme na farmu a jdem teda sklízet. Já vím, ano, říkal jsem, že ty cesty budu pokud možno vystřihávat, ale v podstatě s tím má problém jenom jeden jediný z vás diváků. Tomu se nelíbí, že prostě hodně času videa strávím na cestách. Ale za prvý, teď jedem autem, což jede poměrně rychle a hlavně ty cesty k tomu patří, že jo? Ta technika se sama nedostane na pole nebo z pole.
Jo, já chápu, že to zabere jako hodně času ve videu, ale říkám, ve skutečnosti taky musíte s těmi stroji jít na pole a zpátky. No, takže pokud někdo má problém s tím, že strávím hodně času jízdou, tak se můžu jedině omluvit, ale rozhodně to nehodlám nějak řešit příliš. Tak, dobrý, takže... No, nebudu se spát předně, to asi nemá cenu. Ale úní jeď někam. No teda, tady beru pěkně smykem tu zatáčku. Tak, takže... Dojedem tam a já jsem teda chvilku musel, popravdě se přiznám, musel jsem si najít návod vlastně, jak s tím budem zacházet, protože jsem si myslel, že tam jenom jednoduše přistavím bedno a použiju tu nůžky a vyřešeno, a ono ne. Ještě je tam jeden krok, není to nějak složitý, ale samozřejmě jsem si nepřečet nikdy žádný lídný nebo něco, kde bych to určitě asi našel, ale prostě sám sebe jsem zmátl, no takže teď už vím jak na to, tak v pohodě. Tak. No, pak se teda budu muset podívat s tím vínem, protože no, což jsem se měl asi podívat dopředu, protože já vůbec nevím, kam ho můžu tady udat, no nejspíš do nějakého toho vinařství, no tak. A už nám začíná trošičku růst tráva, ale samozřejmě ještě potřebuje dvě další stádia. Tak, já zastavím asi tady. A jdem na to, ono to asi nebudem sklízet dlouho, protože říkám, mám tady čtyři malý řádky, jo, není toho tolik, tak jako. Takže, co musíme udělat? Musíme tu přepravku dát někam tady kus od kraje, protože ona má dosah vlastně, nebo takhle, jo, já si vemu ty nůžky, zmáčknu klávesu B, tady vidíte, že dole se mi objevilo paleta hroznu 1 metr a máme dosah teďkon 5 metrů na každou stranu. Jo, dál nemůžem, když půjdu dál, tak vidíte, že to zčervená, jo, teď 6 metrů, tam už nemůžu, už nedosáhnu do té bedny. Ale tady těch 5 metrů v pohodě ještě, takže co já udělám je, prostě začnu to tady takhle sklízet a... Teda myslel jsem si, trošku tam toho máme, toho vína, ale někdy to pochopitelně chvilku mě potrvá, než a beru ten správný úhel. No, jako není to samozřejmě nějak, že by to byla nějaká super animace, to ne. Ale jako rozhodně mně to přijde reálnější to takhle stříhat na týhletý malý vinici ručně, než abych si na to bral nějakou obrovskou techniku, nebo obrovskou, nebo vůbec nějakou techniku, protože malí vinaři to taky sklízejí ručně, že jo, tak. No a pak budu muset samozřejmě přenést tu přepravku dál, nevím, jestli mi to dovolí, nebo jestli budu muset pro traktor, nevím, kolik to bude vážit teďkon. Tak, takže kolik tam máme teďkon, máme přepravce 111 kg 102 litrů. Jo, a dovolí mi to přenést až na to, že teď jsem jí teda tady takhle jsem s ní vyletěl. Což jsem nechtěl. No a musím znova vzít nůžky, znova zmáčknout Bčko. No a jdem pokračovat i ve stříhání vína. No, jako nestříhám to po jednom hrozínku, to jsem si původně myslel, že to takhle bude, ale jak vidíte, není tomu tak, má to nějaký větší záběr ty nůžky, ale pořád je to manuálně, no, není to strojově. Tak, teď už jsem moc daleko, takže jdem na druhou stranu. Copak se ti nelíbí? A je už, jo, dobrý, tady už jsem asi, sice to ještě není, jo, dobrý, teď mi to šlo odstříhnout. Tak. Ono mi to tam ukazuje, jo, kolik mám, 179,32%. Tak.
Tak, dobrý, takže to máme tady sklizenou už tuhle část řádku. Já opět přenesu bednu o kus dál. Znova tady dáme Bčko, jo, nedáme, teď dáme Bčko a jdem stříhat další víno. Tak, no takže asi více jak ty dvě přepravky z toho nebude, no. Což je teda jako popravdě tak jako jenom pro ukázku na legraci, protože jaký zisk bude mít z 1000 litrů vína, že jo, prd, no. Prd nebo dva prdy, tak. Nevadí, nevadí, ono časem se nám ten biznis rozroste, já všechny peníze, které budu mít teď k dispozici, tak bych právě rád nacpal do rozšíření té vinice. Teda s výjimkou toho, co jsem říkal, musím si půjčit ten stroj na... A už to neunesu. Aha, už to má 234 kilo, už to neunesu. Takže musím pro traktor a musíme si to posunout traktorem. Jo, jo, tak dal se to čekat, že já se divím, že jsem to unes teda až do teďka, jo. To jsem teda hodně velký silák, že unesu skoro 200 kilo, tak. Odpojíme vlek, ten teď nepotřebujeme. Ale čelní nadklad samozřejmě potřebujeme. No a jdem na to. Jdem na to, posunem to trošku dál a nebo teda ono už to teď možná najednou poberu a... No, tak takhle tam asi moc neuvidím, si myslím, takže budu muset asi spíš zvenku, ale zkusíme to, jo. Protože, jak se říká, naděje umírá poslední. No, tak ano, no jasně, já ty vidle mám pochopitelně úplně blbě. Tak, jo, tohle už najednou poberu. Já schválně zkusím... ne, chtěl jsem říct, že to zkusím nechat na tom traktoru, ale nenechám, já bych tady nemohl pak operovat vůbec. Takže s traktorem zase po vodě jedu kus dál a radši to udělám takto, protože a jelikož bych se tady nemohl hnout potom, tak. Takže znova dáme Bčko, no a dostříháme tento řádek. A pak teda jdem na další, no. 327, no dobře, takže do jedné přepravky se mi to počítám skutečně nevejde, ale ani ty dvě nenaplníme úplně. Nevadí, hele, to bylo jen tak tak, už jsem myslel, jasně, on tenhle řádek je trošku delší totiž. Tak, už jsem myslel, že jsem mimo dosah, ale ještě mě to dovolilo. Tak, 400 litrů vína máme, tak dobrý. Takže já opět popojedu s milou paletou o řádek výše, o dva řádky výše, protože mám čtyři, tak ten další můžeme vynechat a... Tak, tady trošku couvnu. No a doufám, že příští rok to bude veselější, minimálně dvojnásobek, že to bude mít, ale samozřejmě byl bych raději ještě mnohem víc. Já jsem teda popravdě jako počítal, že ten progres s tím vínem bude trošku rychlejší, ale jako neviděl jsem tolik zatím, pravda, něco nám ještě přinese určitě tam ty balíky, ale když se tam se můžeme dojít podívat, ale oni nejsou ještě moc vygašení, oni jsou tak z půlky zatím, sotva. Dojdeme se tam podívat, ať taky uděláme něco jiného a nejenom tohle, no, 59%, jo. Takže to z toho ještě minimálně takový dva dny nebo jeden a půl dne bude kvasit, jo, takže... Zatím žádný z toho mít nebudem a hold, až to tady sklidím, tak asi mi nezbyde nic jiného, než nadále pokračovat v brigádách, protože jako zatím nic jiného dělat nemůžu. Tak, dosáhnu, dobrý.
Nic jiného dělat nemůžu a penízky potřebujem. Takže uvidíme, co se nám tady nabídne. Tam jako jediný co, ale kuž, tak trefím se konečně. Jo, tady jediný, co mě jako mrzí, je, že ty zakázky žňové vlastně, je tady trošku pro mě problém, jelikož mám tady vlastně ten terén svažitý a nabídnou mi k tomu ty defaultní stroje, jo, a nenabídnou mi nějaký ten auto level combine, takže já to samozřejmě můžu udělat tak, jako jsem udělal už tu první zakázku, kterou jsme tady dělali, to znamená, že se vykašlu na stroje, které nám k tomu dají a půjčím si to, co bych k tomu potřeboval, tak kolik tam je, 537, takže to už je skoro plný, ale ještě maličko se tam vejde. Takže to poposunem trošku a já už asi ani nebudu to sundávat z těch vidlí, doufám, že to půjde do toho přidávat i na vidlích. Jenom takhle to strčím tady na začátek. A jsem se zašprajc. Tak. Tak, 547, tak, nedostatečná kapacita, jasně, takže to jsme naplnili celý, to znamená, já tuhle tu přepravku můžu, asi ji teda samozřejmě rovnou naložím do toho vozíku, protože co bych taky s ní dělal, budu ji potřebovat odvést někam na prodej, to znamená, jak já to udělám. Postavím ji za vozík, otevřu zadní čelo a přehmátnují takhle. To je čoucový fuku. No tak couvám do kopce. Jasně, tak abych ji tam dostal a nemusel přes sajtnu to lámat, tak to udělám takto. Teda přejedu a naberu ji takto. I já mám ty vidle furt na zemi a tak musím tady otevřít ti čelo, jo, takhle ne, musím do auta a přes klávesu to musím jako na to zapnout motor, jo, na zajímavé, ale dobře. Tak, tuhle tu přepravku si můžu vydat, tu já odnesu i ručně. Že ji zatím jenom hodím vedle. No a tuhle tu, proč se mi ten vozejk hejbnul, potvora, jsem to tam měl připravený a on se mi klidně odsune. Mrcha jedna. Je to s náma nějaký nahnutý, drobátko. Ještě trošku dopředu, tak. Ještě trošku, tak, dobrý, a zase traktor nechám tady, protože mi to chvíli aspoň budem moc tahat ručně tu bednu, zase. Ne asi dlouho, ale chvíli jo. Tak, no a jdem pokračovat ji, protože tady mám ještě nějaké ty hrozný. Ne sice mnoho, ale něco jo. Tak. Každým šmíknutím tam přidám 5 litrů vína. To už jsem moc daleko.
No, uvidíme teda, jak moc se mi ta vinice rozroste příště. Asi to nebude pořád tak šílený, takže asi i příští sezónu budu sklízet takhle ručně. No, ale jak jsem říkal, pokud bych se teda dostal do stavu, že už bychom měli tu vinici větší, tak nemusíme zoufat, máme na to jiný mod, takový sklízecí přívěs, nebo ne přívěs, myslím, že je to i s nějakým malotrakturkem, ale což teda popravdě zase mě na druhou stranu moc neoslovilo. Asi bych si ten mod potom musel upravit, abych to neměl s malotrakturem, protože tam je trošku problém, že jo, dovedete si představit, že bych s tím malotraktorem jel celou tu cestu až někam do nějakého toho výkupu, bych se z toho asi zbláznil. Ono už teď to bude asi zajímavé, jo, ale já jsem se teda nekoukal kam ještě do prčice, ale já to chci ošmykat, tak... Tak, a ještě jednou to teda musím poponést, jo, ještě mi to dovolí, super, super. No a naposledy to tady, ten zbytek révy tady ošmíkám, takže toho celkem bude, já nevím, nějakých 800 něco litrů, což teda není moc, doufal jsem, že bude aspoň těch 1000 litrů a ale i za ten 1000 litrů nic moc nedostaneme, popravdě. Jo, to... Říkám, to je tak jenom demo, že jsme si to vyzkoušeli, no, ale... Tak, a tím by to mělo být všechno. Já to ještě tady v rychlosti proběhnu, že jsem něco nezapomněl, ale vypadá to, že ne. Že máme sklizeno. No a pak příští nějaký měsíc, já nevím, jestli teda příští měsíc nebo až ten další, tady to listí uschne a já to budu muset pak projet nějakým tím trtičem listů nebo co to je a zároveň, jo, už to neunesu, takže už musím traktorem, kolik tam je. Bylo 550 a tady máme 292 litrů. To znamená, to je, ježišmarja, jsou na mě počty, no necelých 850, no. Tak, takže zase to budu muset vytáhnout takhle a přemátnout, nebo jak to říct. No a pak teda se mrknem do mapy kam s tím a odvezem to. Dneska jako zase se obávám, že bude jako další díl, kdy budu jezdit tady hodně. Protože a jelikož, já samozřejmě můžu se na to vykašlat, ale mám tam další dvě palety se slivovicí na odvoz, na prodej. Takže to jako by byla škoda. Takhle, já se podívám, jestli náhodou to víno nemáme vést... někam do stejného místa jako tu slivovici, protože kdyby jo, že jo, tak to můžu naložit, no, na to blbý, jednu paletu ty slivky klidně dáme do Renaulta, ale jakože bych to chtěl dávat na ty bedny, tady s tím, no tak hele, tady na tu poloprázdnou konec konců, jako bych mohl, ona je pevná, plastová, takže asi jí zatížit můžu, ale tamhle na tu plnou těžko, to by rozmačkal ty hrozny. Tak, takže šup s tím na můj malý valníček, nebo valníček, spíš přívěz za osobák, ale kůž, pořád jsem tam blbě. Ty jo, já tam nevidím takhle, fakt ne. Bych to chtěl šoupnout ti tak.
Tam asi nenacpu tři palety za sebe, co? No to nenacpu, no. Já jsem si to myslel, ale... Tak a mrknem se teda na to, kam to máme odvésti, až se mě uloží hra, pochopitelně. Tak, tady mají cukrovou řepu, ne, to je bavlna, aha, tak bavlna. Bavlna zrovna asi není to, co tady budeme sklízet. Tak, jo, řepa je tohleto, že jo, jasně. Takže víno, hroznové víno, ježiš, tady toho máme na výběr. A nejlepší cenu nám dají v pizzerii. Kde je pizzerie? Někde ve městě, ne? A ten license restaurant, tam to pomaličku stoupá, ale zatím ta cena je teda nejnižší. Zajímavý, oni to i v tom výkupu té slivovice berou víno, zajímavé. A. Dobře, tak kdybych to chtěl teda prodat teď, tak nejlepší cenu dostanu v té pizzerii nebo v supermarketu. Takže já si tady označím místo pizzerie. Jo, a pizzerie je tady teda. Aha, jasně. A ještě si teda označím supermarket. A ten máme o kus dál. Jasně, dobře. Můžeme se podívat na teda vývoj ceny, co nám to tady ukáže. Tak, my máme teďko, ježiš, co máme za měsíc. Září máme. A to je zrovna cena nejnižší. No, takže já to asi prodávat teď vážení vůbec nebudu. Jo, protože jako to bych byl blbej, že jo. Jo, nebudu to přece prodávat za nejnižší cenu. Nejvyšší cena je někdy v květnu až teda. No jako pravda, kdybych ty hrozny nechal jako od zimy do května, to by asi dopadly blbě, to jako asi ne, jo, ale dobře, tady je nejvyšší cena 694 € a my máme teď momentálně výkupní cenu jakou teda? No tak ono to není zase tak málo, dobře, ale proč to prodávat za 500, když můžeme prodávat skoro za 700? Takže já to asi udělám jinak. Já to víno prostě tady někde s těma přepravkama nechám a hold teda to odvezem až budou ty ceny lepší, jo, protože tohle mě přijde jako zbytečně. Proč furt couváš? To tady tu rychlost už přehmá tolikrát a ty furt couváš. No, tak teď se mi to tady zapasovalo do vozejku a asi to po dvou nevemu, no, myslel jsem, že vemu dva najednou, ale evidentně nikoli, no nic. Tak musím po jednom, se nedá nic dělat. Tak kam já to dám? Je to tady sežeru ptáci ještě nějaký, tak. Asi tady k těm balíkům, no, co jinýho, já tady jako nějaký moc jiný místo nemám, že jo. No, jak říkám, jako omlouvám se, je to samozřejmě učiněná blbost, je mi to jasný, že buď by to tady zkvasilo, nebo by to sežrali ptáci nebo nějaká zvěř, ale doufám, že to pochopíte, je to hra. Je to hra, správně bych to měl zahřít do nějakého chlaďáku nebo něco, který tady určitě na louce teda jako běžně, že jo, postavit chlaďák, to asi jako fakt nehrozí, no, teď já jsem zvědavý, jak naberu tuhle přepravku. Blbě, když jsem si to tam takhle hloupě posunul. No jasně, to víš, že jo, ještě víc míst. Šoupni dál ještě. No jasně, no a je to úplně v pytli, tak jo, no tak. Tak já ji musím z toho schodit dolů. Jo, jako ano, vysypalo by se mi to, je mi to jasný, že by se mi to normálně vysypalo, ale bohužel, jako když už jsem to takhle zvoral, tak už nemám moc jinou možnost, než to z toho si šoupnout, kurník. Proč vždycky se stočíš jinak, než přesně potřebuju, nevíš? Je spíš, protože neumím řídit, tak.
No a místo toho na ten vozík teda naložím tu slivovici, protože tam se cena nemění víceméně, pokud jako jsem si všim, tak zatím byla furt velice podobná ta cena. Můžem se mrknout teda. Až ji najdu někde, tady. No, dokonce vylezla 4200, já myslím, že předtím jsme vždycky dostávali nějak těsně po 4000 za těch tisíc. Jo, jasně, ne. Ne, ta cena je obdobná, já jsem si uvědomil, že ta paleta má 900 litrů, ne 1000 litrů, takže my jsme dostávali těsně po 4000, ale to bylo za 900 litrů, ne za 1000. Takže naopak ta cena asi spíš šla malinko dolů, no, ale... Nevadí. To přežijem. Tak, takže já tady ještě tuhle přepravku odložím. Přijedu si s Renaultem sem, ať to nemusím tady vozit někam do Trantárie až. No moc z toho není, no. Když si vemete, kolik práce jsme museli na to víno, jako... investovat do toho, aby nám vyrostlo tohleto, ta troška vína, no, tak jako to není zrovna radostná představa, ale no, co se dá dělat. Nějak jsme začít museli, že jo, nemůžeme začít rovnou ve velkém, i když jsou jistí autoři na internetu, nebudu jmenovat, abych nikoho náhodou neurazil, kteří jedou rovnou ve velkým a jako popravdě, jako takhle, nic proti, jo, je to jejich volba, jo. Samozřejmě, každý to může hrát, jak chce, ale mě osobně by to nebavilo. Já myslím, že z mých videí už jste mohli dávno poznat, že já prostě rád hraju spíš v malým, jakmile se mi to rozjede na té mapě a je to hodně, nevím, co dřív, tak mě to přestává bavit automaticky, jo. Ale říkám, nic proti, každý to může hrát, jak chce, o tom ta hra je, že jo. Akorát, že někteří autoři prostě dělají vyloženě kraviny, vyloženě blbosti. Nebo aspoň podle mého názoru, tak nebudu říkat, že můj názor je ten nejlepší a jediný správný. Tak. Teď nám teda mimochodem se objevila expanze Premium add-on do Farming Simulatora, no ano, do 22, která nám teda přibyla nám tam možnost doprčit, co je, proč to tam takhle hopsá a nepustí se. Jo, přibyla nám tam možnost pěstovat a sklízet zeleninu, přibyla nám tam na to technika, jo, ale popravdě mě to příliš neláká, jo. Já jsem si užil pěstování zeleniny, když to tak řeknu, protože jsem to dělal 19. sérii na mapě Kolonia, jestli si pamatujete, tam jsem pěstoval zeleninu, a takže já jsem si tohleto užil a nepotřeboval jsem na to nějaký mody od Giantsu. Ale jako tím nechci tu expanzi schazovat, to určitě ne, nepak, jako naopak si myslím, že je to úzce, mrcho, že je to dobrý nápad, jo, že to tu hru zpestří. Hlavně je to teda, co se týká pěstování, rozhodně je to lepší než to minulý rozšíření nějaký, který přidávalo spíš nějaký ty lesnický stroje, že jo, to jako... Ano, dřevo nebo těžba dřeva ve Farming Simulatoru, jasně je to dobrý doplněk. Ne, že ne, ale přece jen jako je to Farming Simulator, ne Timber Simulator, že jo. To je teda zase prezentuji pouze svůj názor, jo, můžete mít klidně jiný, nevyvracím vám ho. Tak.
Tak jo, takže naložíme tu druhou paletu slivky. Když musí být tam to obyvatelstvo v té vesnici tak ožralý normálně za tu všechnu slivovici, co jsem jim tam dovést. A nic. Tak, ještě se tady mrknu, jestli se mi tady neobjevila nějaká paleta se švestkama, ale asi ne. Aha, ona ani nemůže, ona došla mrva. Aha. Tak jo, takže to musím ještě doplnit na vést mrvu. Další věc, co bude muset udělat. Nevím, jestli to teda ještě v tomhle videu stihnu, když tak já si ji doplním, jasně. Nemůže pokračovat produkce švestek, protože, a jelikož nemáme to... To tady vypadá, a švestky nejsou, jasně. Ha, 890 litrů, to je zákon schválnosti, chybí 10 litrů k tomu, aby byla další paleta, jo, ale... No, tak tady mám teď flašky skrz, a něco. A to upoutám. Zavřem to a odvezeme na naši starou známou adresu, kde jsme od dotečka udali veškerou tu slivovici, co jsme tady vyprodukovali, no. Máme tady krásný výhled, když už nic jiného. Tak, tady si vemte tu slivovici, dejte nám za to necelých 8 tisíc. No, tak 7,5 nebo 7600, pořád je to dobrý. Tak a mrkneme teda na ty zakázky, protože proč to prodlužovat? Že jich tady nějak míň, bylo jich tu víc, ne? No, nevím. Hnojení, no jo, no, není čím, no, tam leda ten atomizér a to je blbý trošku, že jo. Jo, to jako, co to je, pole 19, tady máme pole 17, jako ano, mohl bych si půjčit, tady třeba bych si to mohl klidně půjčit, protože je to stará technika. Jo, je tam prostě ten Fendt 509 nějaká nebo něco takového, že jako asi by to nebyl takový problém, dám tam záleží, aby nás ten velký rozmetadlo hnojiva nepřeváželo, ale zase musel bych tomu dokupovat to hnojivo, jo, takže já nevím, jestli by se mi to vyplatilo. Tohle nějaký obrovský pole to určitě dělat nebudem, 20-55 hektarů to ne. Ten hektar, to jsem ještě tak schopen, jako. Orbu, pole 5 hektarový, tak to je přesně typ zakázky, o kterém jsem mluvil, že dělat nebudu. To je na několik hodin. Tak, a tady máme teda jednu jedinou sklizeň, Čiroku, který už jsme teda jednou sklízeje, daj nám k tomu Zetora, pravda, a ruský kombajn, což mě teda jako příliš neláká, ale můžeme se podívat, a je to pole číslo 2, kde máme pole číslo 2? Jen tak mimochodem, to je tady. No, to teda jako... Nevím. Tam si nemyslím, že to bude v rovině, to bychom tam museli zajet. Tam se ani nemám kam portnout, kdybych chtěl teda švindlovat, nejbližší bod je až tady někde. A kde je tam nějaká cesta? Tady je tam nějaká cesta vůbec? No takhle, nějaká cesta tam je určitě, ale otázka je kudy. Ale víte co, pro tu legraci se tam zajedem podívat. Jo, já zajedu zpátky na farmu. Teď přemýšlím, protože já potřebuju dovést tu mrvu. Ale naložím ji sem? No nenaložím, protože tu, já to sice můžu vzít tu paletu,
ale čím ji tam naložím v té prodejně, že jo? Potřebuju navést mrvu, aby mi tady pokračoval švestky. Máme podzim, takže zatím ještě švestky v pohodě. Samozřejmě na zimu, já už teď ne, já myslím, že jsem si ten mod nějak upravoval, aby v zimě to ty švestky nerodilo, ale pokud by to pokračovalo dál, tak já to na zimu vypnu, jo. Jako, samozřejmě měl bych i na jaro, jo, protože na jaře ty švestky tak maximálně rozkvětou, ale ne, že budu dávat plody, jo, ale... Popravdě, když to udělám, tak pak nebudu mít žádný stálý příjem, ani malý. A budeme muset pak živořit s tím, co máme, no, což... Taky by se dalo, že jo, můžu vyžít jenom z těch zakázek, ale... Dobrý, tak já vám tam teď to vystřihnu a přihlásím se, až budeme odbočovat na neznámou cestu. Tak, takže právě jsme nadjeli tu železniční trať. Já teď teda nevím, co všechno jsem už vám ukazoval tady ve videu, takže já to radši už ukážu odsud. Myslím, že jsem mohl teda ještě klidně o kousíček počkat. Ale, protože tady se dostane vlastně akorát za tu říčku, za koleje, tam už jsme, myslím, taky byli tady v tom areálu. Ale pak budeme odbočovat právě nahoru tady do kopců. Naštěstí ne tamhle do těch hor obrovských dozadu, to je jenom dekorace. Ale kopce tam samozřejmě budou předtím, jsou tam na mapě nějaký serpentíny. Já si tady asi tu minimapu otevřu, ať taky vidíme, kam jedem vůbec. Jo, tak tady jsem se dostal, ale někam, kam jsem teda jako zrovna nechtěl, protože já jsem před tou řekou a ne za ní do prčic. Takže nějaká chybička se vloudila, tak já musím zase zpátky, tak se omlouvám zbytečně, jo, je tam most, dobrý, nemusím, je tam most. Fuj, tyjo, tak už ale ve mně hrklo, protože fakt už jsem myslel, že se budu muset vracet normálně. To byl teda o vlásek vyloženě. Nějaká cesta nahoru tady je, takže tady přejedeme řeku a hurá do kopců. Akorát teda nevím, jestli jedu po té správné cestě zrovna. Jedu, protože tady musíme těma serpentinama. A pak tady je velká neznámá, protože se potřebuji dostat k tomu poli číslo 2 a já vůbec netuším kudy. No tak jsme tady a
Popravdě je to takový napůl, jo? Tady vepředu je to v pohodě, tohle bychom normálním kombajnem zvládli. Tamhle vzadu je to poněkud horší, tam už je to takový hodně nakloněný, ale já si myslím, že klidně to můžem tím kombajnem normálně vzít, no, jako ano, jako já vím, je to takový prostě, tam už by to asi nevzal, to už by byl na něj moc velký náklon, ale jako, co nám k tomu nabízí, jsem se ani nepodíval, asi toho Deutschfahra, ne, nějakýho, hele, teď je tady těch zakázek najednou mnohem víc. Jo, aha, to je ten Rostselmaš. Hele, tak víte co, já to nějak vymyslím. Já zase to udělám s tím Klásem, s tím Svahovým, protože mně se prostě nelíbí dělat zakázky s technikou, se kterou bychom neměli. Jo. Přijde mně to nepřirozený, že tamhle na těch svazích, jako abych jako jezdil s klasickým kombajnem. No. Dobrý, každopádně pro dnešek je to všechno. Já doufám, že se vám video líbilo a těším se na shledanou zase příště.